Volvo EX90, vlajková loď čistě elektrické SUV, které je sedmimístné. A bude to první statické seznámení. Jak je to s dynamikou EX90? To auto bude buď zadokolka elektrická, anebo bude elektrická čtyřkolka. Kdy v případě té čtyřkolky je to all-wheel drive, kdy rozložení toho výkonu je 50 na 50 mezi přední a zadní nápravu. Vždy se jedná o synchronní elektromotory s permanentními magnety. V případě té základní zadokolky se hovoří o single motor provedení, v případě čtyřkolky se hovoří o twin motor provedení a pak máme nejsilnější provedení twin motor performance. Ta základní zadokolka je naladěna na 205 kW, 279 koní a má velký kroutící moment 490 Nm od nulových otáček. Takže byť je to jedno z nejtěžších sériově vyráběných aut vůbec, tohleto sedmimístné SUV, protože ono v případě té zadokolky váží 2637 kg včetně řidiče. A v případě čtyřkolky je to potom 2811 kg. Je to jedno z nejtěžších, je to mastodont, velké, těžké SUV a byl bych opatrný hovořit o ekologii. Ano, to auto je ekologičtější než obdobně velké spalovací auto, protože zásadním způsobem snižuje lokální emise, protože nemá žádný výfuk, žádné toxické látky, které by z toho výfuku mohly jít. A i z pohledu celkového dopadu na klima, CO2, když se podíváme, že se to auto musí vyrobit, pak nabíjet a pak jednou zrecyklovat, tak to bude zhruba o 60% méně. Ale pokud jezdíme na českých silnicích, v průměru je v autě 1,3 osoby, tak vozit se v 1,3 osobe velkým SUVčkem, které má až 1,8 tuny, nemá s ekologií jako takovou nic společného. Ale rozhodně to je ekologičtější, než kdybyste jezdili autem spalovacím. A když jsme u těch spalovacích aut, tak Volvo vyrobilo poslední dieselový vůz a už nikdy nebude dieselové pohony vyrábět. Byť ještě v roce 2019 nejvíce prodaných Volvo bylo právě s dieselovým pohonem. Volvo má ambici v roce 2025, aby 50% jejich nově prodaných vozů bylo čistě elektrických bateriových a v roce 2030 už to budou pouze a jen čistě elektrická bateriová auta. A k tomuto se zavázalo už v roce 2017 jako jeden z prvních výrobců automobilů. Zpátky k těm motorizacím. Čtyřkolka, ta twin motor, je naladěna na 300 kW, což je 408 koní. A systémový kroutící moment je 770 Nm. A v případě té nejsilnější performance verze to bude až 517 koní, 380 kW a uchvatných 910 Nm kroutícího momentu. Co to znamená? A zrychlení z 0 na 100 bude pod 5 vteřin. U té nejsilnější verze pod 6 vteřin u čtyřkolky a u zadokolky 8,5 vteřiny. Což vzhledem k tomu velkému kroutícímu momentu si myslím, že ta praktická dynamika toho vozu bude velice příjemná. Tak jako u všech vozů Volvo, maximální rychlost bude omezena na 180 km hodině, protože Volvo má ambici, aby v jejich vozech pokud možná nedocházelo k nehodám a už vůbec nedocházelo k úmrtím. Auto bude pro evropský trh vyrábělo v americkém Charlestonu a automobilka vymazlila odhlučnění tohoto vozu a úroveň hluku bude o 50% nižší než u toho nejlepšího spalovacího sourozence. Kvůli optimalizaci spotřeby bude v případě čtyřkolky ten zadní pohon mít spojku, kdy umí při konstantních rychlostech, kdy není potřeba, například dálniční 130, když není potřeba, aby zabírali obě dvě nápravy, tak tu zadní nápravu odpojí, aby se snižovala zhruba o 9-10% spotřeba. Podle VLTP testovacího cyklu bude dojezd elektrických EX90 kolem 580 km na jedno nabití. Ty vozy mají dvě velikosti akumulátorů. V případě té zadokolky je to litium-iontový nikl-mangan-kobalt akumulátor, který je na 400 voltové architektuře, má 192 článků a má 101 kWh využitelných. Nominální kapacita je 104 kWh. A praktický dojezd bude přes 660 km lehkou nohou v létě v příměstském provozu, kdy jsme v nízkých rychlostech a je optimální teplota. A na obráceném spektru ta nejtěžší disciplína pro elektromobil, zvláště elektromobil, který má krabicoidní
tvar SUVčka a tlačí před sebou velkou plochu toho SUVčka, tak je dálnice, dálniční rychlost a zima, když bude mrznout. A pak ten reálný dojezd bude kolem 330 km na jedno nabití, kdybychom do 100% ten akumulátor nabili, ale tak dlouho, až se auto zastaví a napíše nám nulu. V případě čtyřkolky se jedná o akumulátor o číslo větší, který má 107 kWh využitelnou kapacitu a 111 nominální kapacitu. Je to opět stejná chemie, opět 400 V architektura a díky tomu, že to je sice čtyřkolka, která má větší spotřebu, ale zase máme větší akumulátor, tak ten dojezd je velice obdobný. Vůz bude mít buď vestavěnou palubní nabíječku 11 kW, 3x16 A, to znamená z té malé 400 V pětikolíku průmyslové zásuvky můžete vůz přes noc nabíjet a vlastně ho máte schopnost přes noc doplně nabít. A když budete na cestách, tak nabíjíte na ultrarychlých stanicích výkonem až 250 kW a z 10 na 80% máte nabito za 30 minut. A můžete nabíjet na veřejných nabíjecích stanicích na zhruba 700 tisících veřejných nabíjecích stanic s Volvo kartou, nabíjecí kartou, kdy využívá služby firmy Digital Charging Solutions, kdy zejména na tom ultrarychlém nabíjení, pokud si platíte asi za 350 korun měsíční předplatné, tak máte výhodné ceny toho ultrarychlého nabíjení, které je podle toho, v které zemi, kolem 15 eurocentů za kilowatthodinu, respektive 12 korun 50, včetně DPH v Česku. Auto podporuje režim plug and charge, to znamená ty ultrarychlé nabíjecí stanice, které tento standard podporují, tak vy vlastně zasunete do toho nabíjecího portu tu nabíjecí hlavici a auto komunikuje elektronicky s tou nabíječkou a samo se spustí to nabíjení a pak vám přijde vyúčtování. A zároveň, a to je důležitý pokrok vepředu, který vlastně s ním v tomto segmentu těch velkých elektrických SUV přišla poprvé Kia s EV9, i tento vůz bude podporovat standardy Vehicle to Grid, Vehicle to Load, Vehicle to X. Co to znamená? Ten vůz bude umět dodávat elektrickou energii do sítě nebo do vaší domácnosti a máte tak obrovskou powerbanku, kdyby se něco stalo, nebo bude vlastně jako součást aktivního řízení, balancování té sítě v situaci, kdy máme čím víc obnovitelných zdrojů energie, tím více budeme potřebovat úložiště, aby jsme balancovali ty výkyvy ve výrobě té elektrické energie a pomáhali snižovat energetické špičky. Hardwareově je pro tento standard Vehicle to Grid nebo Vehicle to Home auto již vybaveno a přijde softwarový update, který tu funkci odemče, umožní. Co do praktičnosti, tak vůz má pod přední kapotou Frank, to znamená přední kufr, který je na 37 litrů, to znamená vhodný na, řekněme, nabíjecí kabely, což je skvělé řešení, že když máte plné auto, tohle auto byste mohli mít občas, že hodně plné, tak když byste potřebovali po cestě nabíjet, tak pomalu někde na zastávce, tak musíte hledat někde pod batožinou v zadním kufru. Na střeše můžeme mít zatížení na těch gusech, ano, jsou tady, tak můžeme mít až 100 kg na střešních nosičích. A pak zde můžeme mít tažné zařízení, které zvládá až 2,2 tuny bržděného přívěsu, 750 kg nebržděného přívěsu v případě té zadokolky a v případě čtyřkolky je to 1,2 tuny bržděného přívěsu a svislé zatížení je 100 kg. A podívejme se, tady někde by měl být, ano, takhle, že nad registrační značkou je čudlík, kterým se vám otevřou páté dveře a základní objem toho kufru je 310 litrů. Ale tady se podívejme, tady máme takhle krásný prostor, kde si teda můžeme uložit tady to horní platíčko rolovací a máme zde například teda tady v tomhle případě jako vanu, která tam je zase další nabíjecí kabel, ale ty bychom vozili vepředu. A pak tady máme takhle pěkně oka, 12 V, samozřejmě osvětlení a tady máme možnost si tedy vysunout to tažné zařízení. Pak zde máme takhle praktický háček. Teď se pojďme podívat dovnitř. Začneme tradičně na, řekněme, zadních sedadlech, v tomhle případě v té druhé řadě. Příjemné materiály,
hezky, krásně místo na nohy, na nárty, tam vždycky bude dost místa, hezky mám osvětlené. Máme tady takhle síťku, která je hezky, jako praktická věc. Pak tady máme, vidíme základní ovládání klimatizace vzadu a výduchy, ty máme i zde, jako v těch B-sloupcích. Pak tady máme takhle praktický háček, lampička a tady bude jeden z mnoha reproduktorů, kterých může být až 25 v tom voze. Obrovská prosklená střecha, příjemné materiály. Tady máme, je tady teda až 50 kg recyklovaných plastů v tom voze použito v tom interiéru. Tady máme, vidíme takovou jako tkaninu. Hezky vlastně ta sedadla mají mírné boční vedení i v té druhé řadě. Tady si můžeme vysunout šup loketní opěrku s držáky na nápoje. Ta absenci držáku nápoje, to bylo něco, co jsem kritizoval u toho malého sourozence EX30. Vzadu samozřejmě méně místa, ale absence místa, kam vlastně byste si mohli dát pití. Tady do kapes by to asi mělo jít v těch dveřích. A vidíme, že máme vlastně samostatná sedadla v té druhé řadě. A tady uprostřed nemáme žádný hrb, takže si sem krásně můžeme sednout i jako dospělý člověk. A já se svými více než 180 cm, tak tady mám teda spoustu místa na hlavu i vepředu, což se dá u takhle obrovského auta asi očekávat. A teď se pojďme zkusit dostat do té zadní řady. Takže teďka to trošku za pochodu si zkusme. Dobře, tak já si musím takhle šup. Já mám to poprvé, jo, s vámi takhle s kamerou, jak se dostaneme dozadu. Tak, šup. Tady úplně místa na nohy není. A teď se trošku bojím, co se stane, když si to přitáhnu k sobě. Jo, tak není to takhle v téhle té poloze úplně pro dospělého. Já mám vlastně, úplně mi to tlačí do kolen, takže a zároveň místa na hlavu tady bratru není příliš. To znamená, že tady to sezení vzadu bude spíše pro děti. Vepředu stejný, velice příjemný materiál. Textilie, na kterou jsme dříve bývali zvyklí, čím dál méně se používá, ale je to teda velice sympatické a já bych se vůbec nebál té světle šedé. Vidíme, že máme perforované ty opěrky hlavy, protože v nich je například mimo jiné reproduktor. Zajímavé boční vedení a malé boční vedení v místě toho sedáku. Přece jenom to bude auto, které bude hodně, si myslím, populární na americkém trhu a tam přece jenom jsou takový rozsochatější. Pak je tady příjemný ten materiál, ten dekor toho dřeva, odvětrávané nabíjení na mobilní telefon, dva držáky nápoje. Na nápoje tady máme ovládání takové jasné polopatické Audia, tak jak je to tady s loketní opěrkou, ta je docela fajn, poměrně velká, ještě má takhle dvě vrstvy, dvojité dno, šup, příjemný umělý materiál. Ten interiér může být ve čtyřech barevných provedeních. Je to materiál umělá kůže na bázi vinilu. Taková čistota, jednoduchost toho designu. Myslím si, že to není až takový purismus, jako máme u EX30, ale je to pořád je to taková jednoduchost a čistota. Mně se to osobně moc líbí, velice to se mnou rezonuje. Tady zase jeden z mnoha těch reproduktorů Bowers and Wilkins. Tohle je asi ta nejvyšší výbava. Tak pokud jde o tedy třiramenný volant, tak to je vlastně ovládání stejné jako u EX30. Mechanická, ale taková plošná tlačítka. Zde máme integrované páčku ovládání jako Mercedesu, ovládání blinkrů i světel, i ostřikování. A zde máme potom ovládání směru jízdy. Že jo? Směrem od sebe, zpátečka, dolů, jedeme dopředu a tlačítkem si zvolíme parkování. To, co je zajímavé potom technologicky, je fakt, že my tady máme malou kapličku. To je absence této kapličky v případě EX30. Tam máme pouze taky takhle na výšku infotainment, display toho infotainmentu, který u obou dvou vozů vychází z Android Automotive operačního systému a nad ním Volvo nadstavba toho
co vidíte jako uživatel. A pak před námi je potom velký head-up display od té druhé, od toho druhého výbavového stupně. A infotainment si ukážeme ve videu u Volvo EX30. Je to vlastně moderní systém, který je poměrně dobře intuitivní a vy si vlastně zadáte do navigace destinaci a to auto umí krásně odhadovat, plánovat trasu, plánovat nabíjení a odhadovat, s jakými procenty dojedete do té destinace. Pojďme se společně podívat na design elektrické EX90. Je to, řekněme, evoluce, nikoli revoluce moderního designu Volva. Je to prostě takhle ikonicky ta Volvo SUVčka od tohleto výrobce vypadají. A to, co je typické pro elektromobil, že máme vlastně absenci tady průchodu k chladiči, ten se samozřejmě ve voze nachází v těchto místech, kde jsou lamely, které si řídí průtok toho vzduchu k těm výměníkům vzduchu, kde je schováno tepelné čerpadlo. A máme zde, tady vidíme takhle spoustu těch jako kamer a čidel, kterých je celkem 33. Nepochybně to bude jedno z vůbec nejbezpečnějších automobilů na planetě. To, co je v designu zajímavé, je vlastně tamhle ta boule na horní hraně toho čelního skla. Tak trochu to připomíná taxikářské auto a to je LiDAR, že jako špičková technologie, která vlastně umožní tomuto autu jednou, až to bude softwarově a legislativně možné, tak aby podporovalo plnou samoředitelnost. Tady je zase čelní světlo, to denní svícení v podobě torová kladiva. Čím jsou ta světla zajímavá, že ona se takhle mechanicky odstoupí, když přijde noc a vyjedou do popředí potom klasická potkávací světla. Jinak je to vůz, který má koeficient aerodynamického odporu CX0,29, což je mezi elektrickými SUVčky taková hodnota, řekněme, průměrná, protože když se podíváme třeba na elektrický Enyaq, tak ten se v případě kupéčka umí dostávat až pod 0,24 jako na špičkové hodnoty. Zde je přeci jenom ten krabicoidní tvar. Ještě důležité říct, že jedna věc je ten koeficient obtoku, toho, ten aerodynamický odpor, toho, ten, a pak je to objemná čelní plocha. A ty dvě věci dohromady vytváří to, jakou faktickou spotřebu to auto má, zejména v těch vyšších rychlostech, kdy nám vlastně ta spotřeba roste, nebo ten odpor nám roste s kvadrátem rychlosti. Takže na dálnici vždycky SUVčka budou prostě žíznivá, protože prostě jsou velká, mají velkou čelní plochu a jsou takového, řekněme, krabicoidního tvaru. Kola můžeme mít 20-palcová až 22-palcová. Na tomto voze je to tedy 265x40 R22 a tak, jak je zvykem u elektrických vozů, tak jsou ta kola čím dál více zakrytována, byť opticky to nevypadá, protože tady máme černé plastové segmenty a je to zase kvůli optimalizaci aerodynamiky. Tak, jak je vlastně zvykem dneska v designu, tak toho chromu je minimum. Vidíme tedy řekněme, chromový dekor na těch kolech, ale jinak je to kombinace tedy černé chrom delete. Tady jsou ty prvky tedy lesklé a té barvy toho vozu jako takového. Absence antény. Anténa bude patrně schovaná tady za C-sloupkem v těch bočních oknech. Spoiler, jak se sluší a patří zase kvůli aerodynamice. Tady krásná animovaná světla vepředu i vzadu. Jo, LED světla, tak jak jsme u Volvo už roky zvyklí, výrazný nápis na té zádi a další kamera. Co do rozměru, tak tento velký těžký mastodont sedmimístné SUV má necelých 540 cm na délku. Vůz je široký bez zrcátek, 196,5 cm, se zrcátky je to potom 211 cm. A rozvor tohleto auto, to je vzdálené jsme si předními a zadními koly, má 298,5 cm, necelých 300 cm. A výška je poměrně významná na ta SUVčka, je to 174,5 cm. A naopak světlá výška, tak ta je, řekněme, jak se sluší a patří na
SUVčko 21 cm, to znamená, tohle ten vůz bude mít nějakým, řekněme, nespevněnější, po nespevněné cestě dobrou průchodnost. A ještě se jenom podívejme na to, na ta zadní kola, protože ta jsou širší než ta přední, 295 na 35 R22. To znamená, nebudete moci přehazovat přední a zadní kola. Co bude auto stát? Ta zadokolka 2 miliony a 105 tisíc korun, včetně DPH ve výbavě Core. Pak máte další dva vyšší výbavové stupně a plus nějakou příplatkovou výbavu, kterými můžete to auto doplnit. Ale i v té výbavě Core je to v tomhletom segmentu jedno z nejkonkurenceschopnějších elektrických SUV. Čtyřkolka, ta základní, je potom od 2 milionů a 320 tisíc korun a v případě té performance verze je to od 2 milionů a 450 tisíc korun. Na auto je 3 roky záruka nebo 100 000 km podle toho, co se nastane dříve. Na ten trakční akumulátor je záruka takových obvyklých 8 let nebo 160 000 km podle toho, co se nastane dříve. Ale u auta, které má takhle obrovský akumulátor, čím větší je ten akumulátor, tak ti při stejném nájezdu on prožívá méně cyklů. Méně cykluje. To je to, co vlastně to cyklování způsobuje degradaci. Ale u těch moderních elektromobilů, kdy ten akumulátor má buffer, to znamená, nedovolí vám, abyste ho 100% nabili, abyste ho úplně vybili, má špičkově udělaný termomanagement, kdy ta baterka se v zimě prohřívá nebo před ultrarychlým nabíjením se prohřívá, naopak se během ultrarychlého nabíjení, když už je to v nějaké pozdější fázi toho ultrarychlého nabíjení, tak se zase to teplo odvádí, chladí se ten akumulátor. Je prostě o něj špičkově postaráno a ze statistických dat vyplývá, že degradace těch akumulátorů více souvisí s časem, se stářím, a degraduje to kolem 2% ročně. To znamená, po 10 letech ten akumulátor s vysokou pravděpodobností bude mít ještě 80% té původní kapacity. To znamená, jestli to auto reálný dojezd bude mít přes 400 km, tak i po těch 10 letech bude reálný dojezd do tohoto vozu přes 320 km a životnost těch článků v tom akumulátoru výrobci udávají kolem 30 let. Takže s vysokou pravděpodobností ještě ten akumulátor, který dnes umí, ten akumulátor má na každém kontinentu Volvo centra, kdy umí opravovat a repasovat akumulátor, kdyby to někdy historicky nebo do budoucna bylo potřeba. A zároveň ten akumulátor ještě bude schopen žít druhý život v úložištích energie, například pro obnovitelné zdroje. A tohle je prosím ukázka v Česku vyráběné fotovoltaické home energy storage, domácího úložiště energie, ve kterém slouží svůj druhý život baterky z českých elektromobilů. To znamená, ne jednou možná, ale tady a teď, u nás, respektive u vás doma. A do servisu se s Volvem EX90 bude jezdit každé 2 roky nebo 30 000 km podle toho, co nastane dříve. A to si myslím, že je dobrá praxe. A to je vše, přátelé, bylo to tedy Volvo EX90, nová vlajková loď tohoto švédského výrobce, nebo výrobce se švédskými kořeny, protože to je výrobce, který patří dneska do čínského koncernu Geely. Je to nejbezpečnější vůz z dílny Volvo vůbec. Jsem Jan Staněk, od roku 2019 se snažím inspirovat milion lidí k přechodu na elektromobil a čistou energii a budu moc rád za vaše názory, komentáře a dotazy k tomuto vozu v textu pod videem. Není to zdaleka první video, které jste ode mě viděli, tak prosím pěkně podpořte mě jako nezávislého autora, že se stanete odběrateli tohoto kanálu. To je to minimum, co můžete pro nezávislé autory udělat. A už jsem vás inspiroval, patříte mezi lidi z toho milionu inspirovaných. Prosím pěkně podpořte mě jako nezávislého autora drobnými měsíčními částkami a staňte se patrony, respektive podporovateli. Odkaz najdete dole pod videem. Mějte krásný energický den.